Takže čau lidi, tady je Dave, vítám u svého prvního videa z Team Fortress 2 a nevím, jestli se vám to bude líbit nebo ne, ale mělo by. Jsme teď na Minecraft mapě, teď nevím, jak se jmenuje, a jdu za skauta a jdu je tady vykillit a vy mi s tím pomůžete, tím, že se na to budete koukat. A vidím, že tady nejsem sám. A jde po mně Pyro, takže to nepřežiju. Co jsem říkal? Tak, jdeme do něj. A my máme s kámošem profil, takže budeme na něj natáčet oba dva na YouTube. Jmenuje se Mrkva a Dave, já jsem Dave. A to už jsou fakt svině. Ty snajpeři, nesnáším je. Tak se jaký vezmu snajpera? Aby se neřeklo. Aha, tak byl květák. Takže, tady jsem sejmul jednoho, ne, nesejmul, teď jsem jmenuje Pyra. Jo, mám mě sejmul. Sakra sejmul mě Pyro, teda Pyro, jsem Magor, sniper. Ale teď ho sejmul. To mi pusuje koule. Pusur brouka hodí. Ty to už je fakt štve. Jo, headshot. Dobře já. Takže teď si jdeme brouka. Bacha, tam letí energiák. Tyjo, já jsem mu dal headshot vlezu. Teď se jmenuje Demoman. Teď se jmenuje Heavy. Skoro. A teď mě se jmenuje Sniper. A když tak ještě k videu, těším se, jestli mi dáte víc než 10 odběrů. To by bylo šťastný. Bych byl šťastný. A byl bych šťastný, kdybyste dávali teda na ten profil Mrkev a Dave, protože můj kámoš by byl taky šťastný, je tady zrovna se mnou a zrovna dělá nějaký blbosti. Byl by taky hodně šťastný, kdybyste nám dali odběry a lajky, hlavně ne disliky, a byli bychom hodně šťastní spolu. A když tak tohle, jestli už si možná ze svých zkušeností poznali, je Minecraft mapa. A asi Minecraft natáčet nebudeme, protože s Minecraftem já už jsem dávno skončil. Sice nevím, co dělám teda na Minecraft mapě, asi si víte, co tady dělám. Když už jsem říkal, že jsem Minecraftem skončil, ale prostě je to snad jedno. Jestli už jsem skončil s Minecraftem nebo ne. Ale tak teď jdeme už zabíjet na TF. No. Duša, co tady mluví ty duše? Tohle je po serveru. To si děláš srandu, on mi dal headshota lukem, to je hacker. Hackřík. Tam. Ok, no, ty vado. Mě teď se skauta zase, ty on není volný. Ne, vezmeme si někoho jiného. Medika jsem to rozhodl nechtěl. Koupím se. Sek. Dobrý? Dám si tu letku pryč. Nechám si normální letku. Tak, tady máme lepší zbraně nějaký, nebo ne? Já jsem se asi dlouho nekoukal, nemáme nic. Jsem to před chvílí začal hrát, tak jsem vás chtěl jenom přivítat tohle TFka, tak se mnou někoho jinýho berete. No, takový průhledný spáj, vidíte. Hezký, ne? No, takže jdeme za toho. Co prostě vyfotíme, efektko. Tak se ho chcípnu.
A jdeme tam vykývat. Ne, to jsem fakt nepotřeboval. A ne, pomoc. Pomoc. Var är zucchini som vänligen? Måste du äta? No tak já se musím jít teď najíst, takže to ukončím. Tak čau lidi.